Milé přítelkyně, vážení přátelé, přišel jsem vám na tento sjezd složit účty. Jako ministr vlády zodpovědný sociální demokracii a jejímu programu. A hned na začátek mám pro vás dobrou zprávu. Na ministerstvu zdravotnictví program sociální demokracie plníme. Slíbili jsme zrušit regulační poplatky, protože zdravotnictví má být dosažitelné pro všechny, bez ohledu na to, kolik mají peněz. Poplatky jsme zrušili, závazek voličům je splněn. Zabránili jsme ekonomickému kolapsu českého zdravotnictví. Díky prorůstové úhradové vyhlášce a kombinaci dalších kroků je české zdravotnictví ekonomicky stabilizované. Stabilizovaná je drtivá většina nemocnic a stabilizované jsou i pojišťovny. Umíme hospodařit. Zachránili jsme před krachem naše rodinné stříbro, české lázeňství. Čeští pacienti se zase mohou léčit v lázních a v regionech zůstaly zachovány tisíce pracovních míst. To by bez sociální demokracie nebylo. Sociální demokracie prosadila snížení DPH na léky, čímž ušetří pacient i celý rezort. Od 1. ledna jsme zvýšili platy zaměstnanců nemocnic o 5% platového tarifu. Na toto navýšení jsme zajistili zdroje úhradovou vyhláškou. Vážené přítelkyně a přátelé, na zaměstnance ve zdravotnictví jsme nezapomněli. Pro zvýšení efektivity při nakupování drahé lékařské techniky jsme zřídili takzvanou přístrojovou komisi, která posuzuje nezbytnost a účelnost nově nakupovaných špičkových přístrojů. Nové vedení Státního ústavu pro kontrolu léčiv ušetřilo skoro 2 miliardy korun zrychlením své práce. Farmaceutické firmy, kterým se snížily zisky, nám ale asi nezatleskají, ale to pro nás není důležité. V parlamentu je takzvaná transparenční novela zákona o veřejném zdravotním pojištění. Ta má pomoci transparentnosti systému veřejného zdravotnictví, jaká tady nikdy nebyla. V letošním roce budeme pokračovat v ekonomické stabilizaci rezortu, zajistíme zdroje na posílení spravedlivého odměňování zaměstnanců ve zdravotnictví, zreformujeme zdevastovaný systém postgraduálního vzdělávání lékařů a zákonem připravíme právní formu veřejné neziskové nemocnice. Vážené přítelkyně a přátelé, nemáme se jako sociální demokracie ve zdravotnictví za co stydět. Měníme systém českého zdravotnictví tak, aby maximálně sloužilo lidem. Ale nedovolíme privatizaci českého zdravotnictví finančními skupinami. To se mnohým nelíbí a soustavně na nás útočí. Chtěli by totiž zdravotnictví řídit jako firmu. Jako svoji firmu. A já vám tady slibuju, že přes ty útoky neuhnu z našeho programu. Chceme veřejné, kvalitní a všem dostupné zdravotnictví. To jsme slíbili voličům. Milé přítelkyně, vážení přátelé, jako člen vlády za sociální demokracii považuji ale za náš velký společný úspěch ještě jednu věc. Je to právě sociální demokracie, která je hlavní překážkou k tomu, aby Českou republiku ovládl politický projekt jedné firmy. Čelíme v Evropě nevídané koncentraci ekonomické, politické a mediální moci. Bráníme demokracii proti někomu, kdo chce vše ve státě řídit jako svoji firmu. Byli jsme a budeme vystaveni silným atakům. A já bych vám tady nejen o těch mediálních atacích vůči sobě mohl dlouho vyprávět. K úspěchu sociální demokracie vede vcelku jednoduchá cesta. Dodržování politického programu a názorový boj o voliče. Jen to nám může přinést silnou veřejnou podporu. Buďme hlasitější. Více podporujme svého předsedu a premiéra. Nesmí v tom zůstat sám.
Která z vládních stran splnila to, co sociální demokracie? Ostatně žádný sociální demokrat by v tom neměl zůstat sám. Ani naši ministři, ani naši hejtmani. Na ně teď bude mířit frontální útok, který je bude chtít pošpinit. Dovolte mi jednu osobní poznámku tady k tomuto tématu. Já jsem teď za poslední měsíc navštívil několik krajů, naposledy to byly Jižní Čechy a Vysočina, a já smekám před tím, jakým způsobem se kraje starají o své nemocnice. Jak jsou ty nemocnice zrekonstruované, jak fungují. Myslím si, že i z pohledu centrální úrovně tady patří krajům obrovský dík. Vážené přítelkyně a přátelé, máme velkou zodpovědnost za naši zemi a demokratický systém. Nabízíme ve všech rezortech program místo planých slibů a marketingu. Nabízíme práci a výsledky místo holek a kluků z plakátu. Nabízíme svobodnou diskuzi místo slepé poslušnosti. Té zodpovědnosti se nesmíme bát a musíme kvůli ní bojovat. Je to na nás. Děkuji za pozornost. Děkuji Svatopluku Němečku.